Ahoj, můžu se tě zeptat na tvůj názor na kruhový objezd? No, kruhový objezd, myslím si, že nic moc, pro lidi velký zmatek. Děkuju. Je to rozhodně lepší, já jsem z Ústí a jezdila jsem tady na kole, jo, ale mně se to hrozně líbí, je to bezpečnější, než když jsme přijeli na křižovatky a nevěděli jsme kam. Mně se to líbí. Mně se to líbí. Je tady nádherný klid a říkáme to tady všichni na rehabilitačním. Děkuji vám. Můžu se vás zeptat, jak se vám líbí ten nový kruhový objezd? Mělo se. Děkuju. Já pro tohle nemám pochopení. Mně to přijde jako zdržování dopravy. Dobrý den. Můžu se tady zeptat, jak se vám líbí ten kruhový objezd, co tu stavíte? Tak mluvčího se zeptáme. Jak se vám líbí ten kruhový objezd, co tady stavíte? No tak co pak nám se to líbí? Protože my jsme to nevymysleli a to vyhrál Pardubický kraj a ten nám to zadal, tak jsme tady od práce a ne, aby jsme to hodnotili. Jsi to bude vysílat, jo, se jo? No tak to se nám nelíbí. Mně ne, osobně. Jo, děkuju. Nám to zdá strašně takový skopečka a takový nebezpečný, tadyhle ten kousek. To je jedno. No. Žádný názor? Ne. Jako myslíte, jako z estetického hlediska nebo z praktického hlediska? Z estetického bych to viděla dobře, ale z praktického strašně. Celý průjezd Brandejsem je hrozný, podle mýho názoru. Autobus jezdí v protisměru, velký auta jezdí v protisměru, protože neobjedou ty malé ostrůvky. No tak v celku si myslím, že teda ten Brandejs by něco takového potřeboval, že se to malinko teda tady zkulturnilo, vypadá to pěkně. Děkuju. Thank you.
Přiblížit osobnost Komenského a jeho názory zejména nejmladší generaci, navíc ve spojení s místem, kde působil, to byl hlavní impuls pro vznik zajímavé soutěže pro žáky a studenty, nazvané Komenský a my. U jejího zrodu před 7 lety stála Unie Comenius a základní škola Jana Amose Komenského Brandýs nad Orlicí. Letos byla tato soutěž vyhlášena již po 6. Obrazový záznam z doprovodných akcí a vyhodnocení soutěže ve 3 kategoriích, které proběhlo v Brandýse ve dnech 27. a 28. března, vám předkládáme ke shlédnutí. Thank you.
Podovína. Koubovou, která vyhrála první místo v kategorii C. Takže prosím. Koubová je z gymnázia Písnická Praha 4, takže moc gratuluji. Na první pohled se může zdát kuriozní, že lávka přes Orlici může být v takovémto zuboženém stavu prohlášena kulturní památkou. Všechno zlé je ale na něco dobré. Město by na její opravu těžko sehnalo prostředky. Lávka však bude kompletně zrekonstruována z prostředků regionu Orlicko-Třebovsko v souvislosti s budováním cyklostezky Bezpráví Choceň. Jednou za 2 roky se někteří žáci z 8. a 9. ročníku zúčastňují zájezdu na Britské ostrovy. Letos byl cílem prohlídky Oxford a okolí a samozřejmě i Londýn. Žáci, kteří se učí anglický jazyk, mají tak možnost slyšet jej v přirozeném prostředí a zároveň poznat i množství památek Anglie. Thank you.
Krátkým příspěvkem si připomeňme řádění vichřice Emma, která začátkem března způsobila v našem městě mimo jiné i dlouhodobý výpadek elektrického proudu. Ve čtvrtek 3. dubna se sešli Sparťani a funkcionáři fotbalového oddílu TJ Spartak k pietnímu obřadu. Při něm zasadili na památku zesnulého pana Vladimíra Bartoše u tělocvičny pamětní lípu.